Takže derivace funkce v bodě x0. Bodě x0. Takže napíšeme si nějakou funkci, takže třeba y se rovná x lomeno 2 krát odmocněna z 9 minus x na druhou. Budeme potřebovat vzoreček pro násobení, pro derivaci a potom pro odmocnění. Takže zderivujeme si tuto funkci jako tohleto derivované, takže x lomeno 2 derivované krát tohle základní, 9 minus x na druhou, plus tohle základní, x lomeno 2 krát tohle minus x na druhou, celé derivované, což bude y se rovná 1 lomeno 2 krát odmocněna z 9 minus x na druhou plus x lomeno 2 krát 1 lomeno 2 a odmocněna z 9 minus x na druhou krát 0 minus 2x. To si zkrátíme ještě na 1/2 krát 9x na druhou plus minus x na druhou lomeno 2 odmocněna ze 9 minus x na druhou. A teď za x dosadíme, za x0 dosadíme 0. Takže v celém tomhletom dosadíme za x 0. Takže to bude 1/2 krát odmocněna z 9 plus teda minus 0 na druhou plus minus 0 na druhou lomeno 2 krát odmocněna z 9 minus 0 na druhou, což se rovná 1 lomeno 2 krát odmocněna z 9 je 3 plus 0 lomeno čímkoliv je 0, takže se to rovná 3 poloviny.